ahoj, tady je moje třetí video, nebo čtvrté vlastně, když nepočítám to úvodní, tudí 13. Tady mám vlastně kouzelníka, 6. Já mám všechny jména skoro stejný, líp se mi to pamatuje, takže pro mě je to velice jednoduchý. Za minutku budeme útočit, udělám to jako v tamtom díle, jenom teď vám ho ukážu, jak je dobrý a tak. Výzbroj není moc silná, jenom jsem tady potom připukoval takovou hůlku. Brnění já mám většinou brnění a tak. Moc tady mám je to trochu blbý, ale vůbec to nevadí. Tady mám výdrž, docela inteligence. Podle mě je to pro tento díl všechno a nashledanou.